a vím, že Bůh se jí dotknul. Já říkám, otevřete své srdce Bohu. A tam stál ten chlapeček a on na mě prostě koukal a oni byli prostě překvapeni, že jsem jim to takhle řekla. Další žena, když jsem jela metrem, jsem viděla, že jí mám oslovit a začala jsem jí říkat, říkám, Ježíš tě miluje. A ona říká, já jsem muslimka, neměla nic zahaleného, protože někteří prostě nemají a nemají to zahalení. A prostě já říkám, Ježíš tě miluje. A ona mě pak řekla, protože já jsem měla i tlumočníka tam, takže jsme mohli více i mluvit spolu. A ona mi řekla, že přemýšlela zrovna nad tím, jak to vším je. A to nebyla náhoda a tak to je. Prostě Bůh tak miluje člověka, je jedno prostě, v čem je. Je úplně jedno, v čem ty seš. Já jsem slyšela i příběhy prostě narkomanů, kteří se obrátili k Bohu, homosexuálů, kteří se obrátili k Bohu, a prostě alkoholici, prostě mnozí lidé, kteří byli prostě v různých věcech, Bůh prostě je přijal, Bůh je očistil od každého hříchu. A on sám říkal, že on přišel pro ty ztracené, pro ty hříšníky, ne pro spravedlivé, ale on obrací boháče, on obrací i vládce, že takže před Bohem jsou si všichni rovni, úplně jedno. U Boha je drahý jak bezdomovec, tak i ten nejbohatší člověk na celém světě. Protože proto zaplatil prostě tu nejvyšší cenu a on ví, že lidé jsou zaslepení prostě hříchem, vlastně skrze ten hřích Adama a Evy. Takže Ježíš Kristus šel tou cestou bolesti a trápení, jak říká Izajáš 53. kapitola. Já bych chtěla, aby jsme si to tady přečetli, protože věřím, že je hodně důležité vědět. Takže přečteme si to z Bible, tady Izajáš 53. kapitola. Můžu od toho prvního verše číst. Kdo uvěří naší zprávě? Nad kým se zjeví paže Hospodinova? Vyrostl před ním jako proutek, jak odenek z vyprahlé země. Neměl vzhled ani důstojnost. Viděli jsme ho, ale byl tak nevzhledný, že jsme po něm nedychtili. Byl v opovržení. Kde kdo se ho zřekl, muž plný bolestí, zkoušený nemocemi, jako ten, před nímž si člověk zakryje tvář, tak opovržený, že jsme si ho ani nevážili. Byly to však naše nemoci, jenž nesl, naše bolesti na sebe vzal, ale domnívali jsme se, že je raněn, ubit od Boha a pokořen, jenže on byl proklán pro naši nevěrnost, zmučen pro naši nepravost, trestání snášel pro náš pokoj, jeho jizvami jsme byli uzdraveni. Všichni jsme bloudili jako ovce, každý z nás se dal svou cestou, jen však Hospodin postihl pro nepravost nás všech. Byl trápen a pokořil se, ústa neotevřel, jako beránek vedený na porážku, jako ovce přestříhači zůstal němý, ústa neotevřel. Byl zadržen a vzat na soud, kdo pak pomyslí na jeho pokolení. Vždyť byl vyťat ze země živých, raněn pro nevěrnost mého lidu. Byl mu dán hrob ze své volníky, s boháčem smrt našel, ačkoliv se nedopustil násilí, a v jeho ústech nebylo lstí. Takže Boží slovo nám tady říká, že on nesl naše nemoci, že on nesl naše bolesti, veškerá trápení, všechny tvé hříchy nesl, všechny tvé nemoci, vem si to, on nesl rakovinu, on nesl AIDS, on nesl úplně všechny prostě nemoci na sebe, všechny hříchy on vzal na sebe. To říká Bible, že on byl raněn, že byl ubit. A my jsme si mysleli, že vlastně je to od Boha, ale on byl trestán pro naši nepravost, pro ten hřích Adama a Evy. On byl trestán a snášel
pro náš pokoj a jeho jizvami jsme uzdraveni. Takže Ježíš Kristus dobrovolně snášel tyto věci a šel to bolestí, utrpení a trápení. Protože Bůh Otec naplánoval to pro jeho život a on věděl, že ho to čeká. A když byl v zahradě Getsemane, tak on se modlil tak, že až krůpěje vlastně krve kanuly dolů. On se tak modlil a on měl strach, proto on vám rozumí, on měl city, jako máme my, on nám rozumí, jedině Ježíš ti rozumí, protože on sám se stal člověkem, proto on ti rozumí, on měl strach, on úzkostek zápasil, ale on se rozhodl, že naplní dokonalou Boží vůli pro svůj život, že prostě naplní to, čeho Bůh vyvolil. A já děkuju Ježíši, že to nevstal, že opravdu šel tou cestou, že já jsem teďka zachráněná a že jsem spasená. A vy, když budete chtít, budete taky zachráněni a spasení. A pokud jste, takže budete mít ten život, který Bůh pro vás připravil. Takže on, Ježíš, snášel všechny ty bolesti a utrpení. On se nechal ukřižovat. Takže jak byl v té zahradě Getsemane, on věděl, že pro něho přijdou, že ho přijdou prostě zatknout. On to věděl. A oni přišli prostě pro něho. Jeho zradil Jidáš, vlastně ho prodal za 30 stříbrných. Ho prodal Ježíše, ten, který prostě byl s ním neustále. Jidáš byl s ním a on to věděl, Ježíš, že ho zradí. A stejně ho miloval, protože on je ta láska. Já říkám, že on je láska s velkým L. On je stělesněná láska. On jiný nemůže být. Takže Jidáš, který byl s ním, on ho pak zradil kvůli penězům. A takže oni přišli pro něho a on řekl, Jidáš vlastně, oni se smluvili, že vlastně, když mu dá políbek, tak, že budou vědět, že je to on. A on sám Ježíš řekl Jidášovi, políbkem zrazuje syna člověka. Ano, on ho zradil. Ale Ježíš věděl sám, že to tak musí být. Stejně jak věděl, že když přijde do Jeruzaléma, že se stanou tyto věci a že ti musí prostě projít. A pokud znáte trochu víc prostě ten jeho život, tak víte, že oni se k němu hezky nechovali, že opravdu ho hodně prostě mlátili. A až krev vlastně úplně tekla z něho, pak ho ukřižovali, že? Tenkrát křižovali prostě na kříži nejhorší zločince, takže oni ho vlastně ukřižovali s dvouma nejhoršíma zločincema a lid křičel, ať ukřižují jeho místo zločince Barabáše, který spáchal prostě hříchy a těžké zločiny, tak křičeli, aby ukřižovali Ježíše. Ano, protože v prvé řadě měli i z něho strach. Oni viděli ty zázraky, které on dělal, oni věděli, že prostě je to nadpřirozené a hlavně kvůli strachu prostě oni ho ukřižovali. A samozřejmě farizeům se to nelíbilo, že on pomáhá těm lidem, prostě, kterým pomáhá, že stoluje s hříšníkama, že pomáhá prostě lidem, těm, kteří jsou na pokraji společnosti. Takže měli z něho strach a díky tomu strachu prostě ho ukřižovali. Vlastně vlastní lid, protože on byl Žid, Ježíš byl Žid, Židé jsou vyvolený národ, takže vlastně jeho národ ho vlastně ukřižoval. Ale na druhou stranu je pravda, že to byl Boží plán, že kdyby toto všechno se nestalo, tak my dneska bychom nebyli zachráněni a spaseni. Takže Ježíše ukřižovali a stala se taková věc, že vlastně se setmělo a přitom byly 3 hodiny vlastně odpoledne a najednou se roztrhla i chrámová opona. Takže to byly zázraky, které prostě provázely toto všechno, co se dělo a lidé viděli, že prostě je někdo výjimečný a dokonce vlastně ty vojáci losovali o jeho oděv. Takže kdyby nebyl tak vzácný ten jeho oděv, tak by nelosovali o ten oděv. Pak vlastně sněli to jeho tělo vlastně z kříže a dali ho do hrobu.
A pak, když vlastně šly ženy se tam podívat tomu hrobu, tak viděli, že kámen je odvalen, protože on říkal už dopředu svým učedníkům, že bude trpět, že bude ukřižován a třetího dne vstane z mrtvých. To všechno se stalo, protože Ježíš je prorok a byl prorok, takže on prorokoval ty věci, které se prostě staly. Protože prorok, když opravdu prorokuje, to se stane. Prorokuje ty věci, které se stanou, které se budou dít, tak to je. A on vlastně toto prorokoval, že se to stane, že on stane třetího dne z mrtvých. A oni se šli podívat, ty ženy, k tomu hrobu a teď zjistili, že kámen je odvalen a že Ježíš tam není. A prostě pak viděli anděla, anděle jim řekli, proč hledáte vlastně živého mezi mrtvými. A tak to bylo. Oni ho šli hledat a přitom on vstal z mrtvých a on se jim pak dal poznat. Nejdřív potkal tam dva učedníky Ježíš a oni měli zaslepené oči a oni nevěděli, že je to Ježíš a oni s ním mluvili a to říká, ty nevíš, co se tady stalo. A pak najednou otevřeli oči a oni si uvědomili, že je to Ježíš. Takže Ježíš se dal poznat svým učedníkům a pak jim řekl, aby prostě čekali na vyzbrojení z výsosti. To znamená, až budou naplněni Duchem Svatým, aby mohli činit ty zázraky a divy. Ale i dnes prostě Ježíš má tisíce a tisíce, no miliony a miliony následovníků.